teď něco o bezpečnosti. Městská policie se rozhodla, že lépe zabezpečí seniory proti nezvaným hostům a zdarma jim rozdala bezpečnostní řetízky na dveře. Hned se cítili lépe, dokud s řetízkem omylem neškubli. Takhle vykoukneme ven a nikdo nám se nemůže vniknout. Pochopitelně, když máme na dveřích bezpečnostní řetízek. Proto městská policie v Havlíčkově Brodu letos v dubnu přišla s dobrým nápadem. V rámci prevence kriminality instaluje řetízek na dveře seniorům, aby je ochránil proti vniknutí zločinců a nezvaných hostů. A pozor, úplně zdarma. Josef Musil nabídce neodolal a nechal si řetízek za asistence městské policie přimontovat. Asi po týdnu nebo po 10 dnech, co nám provedli tu montáž toho řetízku, jsem šel do města, chvátal jsem, no a zapomněl jsem, že je tady řetízek zavlečený, že to je tady jako zajištěný, no a vzal se na dveře a... Jestli jste si nevšimli, co se stalo, nejste sami. Pan Musil si taky ničeho nevšiml. Teprve po návratu z města ho manželka upozornila, že se ten řetízek, který je má ochránit proti řádění zločinců, při otvírání dveří přetrhl. Pan Musil hledal, kde se stala chyba, a našel. V řetízku. Spoj toho řetízku je dole. Jo? To máme za tom obrázku. Aha. A jestliže tady je ten řetízek, to druhé oko, a dojde k tahu, tak vlastně jako klín roztáhne ten kroužek a vypadne. Když jsme řetízek dali soudnímu znalci z oboru kriminalistiky, laické pozorování pana Musila potvrdil. Když se podíváte tady na mikroskopický snímek, tak toto je plocha, která nebyla svařená a v podstatě to drží jenom na této matné části, která svařená byla. Takže je strašně jednoduchý to roztáhnout, protože to už není svařené. Takže takhle asi bezpečnostní řetízek by vypadat neměl? Ne, určitě ne. Pan Musil se pak o svou zkušenost podělil s městskou policií. Přijeli za mnou dvě děvčata a jeden příslušník teda, že jo, a oni mě řekli, že prostě to není bezpečnostní řetízek, ale spíš psychologický řetízek. Psychologický řetízek? Prevenci kriminality má na starosti ministerstvo vnitra a policejní prezidium, ale nikdo z nich o téhle novince ještě neslyšel. Policejní prezidium to vyjádřilo hodně diplomaticky. Řetízek na zabezpečení vstupních dveří je samozřejmě jednou z možností mechanického zabezpečení. Nicméně je tam opravdu potřeba dbát vždycky na kvalitu tohoto materiálu a na odbornou instalaci. Když máte řetízek, tak dá řetízek, pootevře dveře, vykoukne za dveřma a ten, kdo chce vniknout do toho bytu, strčí do dveří nebo vrazí do dveří, praští ode dveřma do hlavy a je byt otevřený. Zeptali jsme se starosty i městské policie, jak to s tou psychologií mysleli, a oba za sebe vyslali jednu mluvčí. Naším cílem bylo především upozornit seniory na tom, že máme nějaké podomní prodejce, že na nich můžou být páchané třeba podvody. Ale pokud bychom chtěli zabránit násilnému trestnému činu, určitě nezabrání řetízek. No tenhle ne, protože když se podíváte, tak lidskou silou se to dá roztrhnout, tak v podstatě nemusí to ani nějak extra roztahovat. Asi záleží na tom, jakou bychom použili sílu. Vyzkoušíme, kolik je na to potřeba síly. Vyzkoušíme to. No tak tohle by zvládla i žena, možná i dítě. Jak říkám, naším cílem nebylo zabránit násilnému vniknutí. Čili podle vašeho názoru ten řetízek je bezpečnostní a plní ten účel, ke kterému vy jste to dávali? Účelu, ke kterému my jsme řetízky zdarma seniorům rozdávali, tento řetízek plní. Radnice přitom prezentovala řetízky jako bezpečnostní proti vniknutí zločinců. To je opravdu ozdoba dveří, která s bezpečností prostě nemá nic společného. Háček je v tom, že nikde není psáno, co to bezpečnostní řetízek je. V podstatě žádné normy neexistují na to a ani technologie na zkoušení těchto řetízků. Udělat z bezpečnostního řetízku psychologický řetízek je nám jako seniorům houby platný. A kolik jste za to celkem dali za tu akci? Za 200 řetízků město Havlíčkův Brod celkem zaplatilo 15 000 korun. To je 75 korun za jeden řetízek, počítám dobře. Plus minus. Tak ten samý řetízek, který radnice nakoupila za 75 korun, tak jsme tady v železářství naproti koupili za pouhých 52. Zajdeme se na radnici zeptat, jak je to možné.
Helejte, já jsem ten samý řetízek koupil tady naproti v železářství za 52. Já si myslím, že tady v té ceně je ale započítána i montáž. My jsme jich zatím namontovali 76. Jo, takže vy máte teď přes 100 řetízků, které ještě nejsou namontované a furt mi to vychází dost draho teda. Protože 120 nebo kolik jste nenamontovali? Ne, protože samozřejmě bude probíhat ještě druhá vlna a nabízení těchto řetízků. Senioři v Havlíčkově Brodu se tedy mají na co těšit. Kdo ještě nemá speciální psychologický řetízek, bude se o něj moci znovu přihlásit místním strážníkům a dostane ho zdarma. Problém je, že nebude ani bezpečnostní a teď po naší reportáži asi už ani psychologický. Mám tady řetízek, který je na nic, mám rozhodané dveře a buď to teda to musím vyhodit, a nebo si koupit jiný řetízek kvalitnější, aby to plnilo svou funkci.